Za 3. králování Joakima krále Judského přitáhl Nabuchodonozor král babylonský k Jeruzalému a oblehl jej. I vydal Pán v ruku jeho Joakima krále Judského a něco nádobí domu božího, kterýž zavezl je do země Sinár do domu boha svého a nádobí to dal vnésti do domu pokladu boha svého. Rozkázal také král Ašpenazovi, správci dvořanů svých, aby přivedl synů izraelských, semene královského a z knížat. Mládence, na nichž by nebylo žádné poškvrny a krásného obličeje a vtipné ke vší moudrosti a schopné k umění i k nabývání jeho a v kterýchž by byla síla, aby stávali na palácu královském a učili se liternímu umění a jazyku kaldejskému. I nařídil jim král odměřený pokrm na každý den stolu královského, i vína, kteréž on sám pil, a aby je tak choval za 3 léta a po dokonání jich, aby stávali před králem. Je pak mezi nimi synů Juda Daniel, Chananiáš, Mizael a Azariáš. I dal jim správce dvořanů jména. Nazval Daniele Baltazarem, Chananiáše pak Sidrachem a Mizaele Mizachem a Azariáše Abdenágem. Ale Daniel uložil v srdci svém, aby se nepoškorňoval pokrmem stolu královského a vínem, kteréž král pil. Pročež hledal toho u správce nad dvořany, aby se nemusel poškorňovati. I způsobil Bůh Danielovi milost a lásku u správce nad dvořany. A řekl správce nad dvořany Danielovi, já se bojím Pána svého krále, kterýž vyměřil pokrm váš a nápoj váš, takže uzeřeli by, že tváře vaše opadlejší jsou, nežli mládenců těch, kteříž podobně jako i vychování býti mají, způsobíte mi to u krále, že přijdu o hrdlo. I řekl Daniel služebníku, kteréhož ustanovil správce dvořanů nad Danielem, Chananiášem, Mizaelem a Azariášem. Zkus prosím služebníků svých za 10 dní a nechť se nám vaření dává, kteréž bychom jedli, a voda, kterouž bychom pili. A potom nechť se spatří před tebou tváře naše a tváře mládenců, kteří jídají pokrm stolu královského, a jakž uhlédáš, učiň služebníky svými. I uposlechli jich v té věci a zkusili jich za 10 dní. Po skonání pak 10 dnů spatříno jest, že tváře jejich byly krásnější a byly tlustší na těle než všichni mládenci, kteří jídali pokrm stolu královského. Protož služebník brával ten vyměřený pokrm jejich a víno nápoje jejich a dával jim vaření. Mládence pak ty 4 obdařil Bůh povědomostí a rozumností ve všelikém literním umění a moudrostí, nadto Danielovi dal, aby rozuměl všelikému vidění a snům. A když se dokonali dnové, po kterýchž rozkázal král, aby je přivedli je správce dvořanů před Nabuchodonozora. I mluvil s nimi král. Ale není nalezen mezi všemi těmi, jako Daniel, Chananiáš, Mizael a Azariáš. I stávali před králem. A ve všelikém slovu moudrosti a rozumnosti, na kteréž se jich doptával král, nalezli je 10krát zběhlejší nade všecky mudrce a hvězdáře, kteříž byli ve všem království jeho. I zůstával tu Daniel až do léta 1. Círa krále. Ta pak 2. králování Nabuchodonozora měl Nabuchodonozor sen a děsil se duch jeho, až se tudy i ze sna protrhl. I rozkázal král svolati mudrce a hvězdáře i kouzelníky a kaldejské, aby oznámili králi sen jeho. Kteříž to přišli a postavili se před králem. Tedy řekl jim král, měl jsem sen a předěsil se duch můj, takže nevím, jaký to byl sen. I mluvili kaldejští králi syrsky, králi, na věky buď živ. Pověz sen služebníkům svým a oznámíme ti výklad. Odpověděl král a řekl kaldejským, ten sen mi již z paměti vyšel. Neoznámíte-li mi snu i výkladu jeho, na kusy rozsekáni budete a domové vaši v záchody obráceni budou. Pakli mi sen i výklad jeho oznámíte, daru, odplaty a slávy veliké důjdete ode mne. A protož sen i výklad jeho mi oznamte. Odpověděli podruhé a řekli, nechať král sen poví služebníkům svým a výklad jeho oznámíme. Odpověděl král a řekl, jistotně rozumím tomu, že naschvál odtahujete, vidouce, že mi vyšel z paměti ten sen. Neoznámíte-li mi toho snu, jistý jest ten úsudek o vás. Nebo řeč lživou a chytrou smyslili jste sobě, abyste mluvili přede mnou, až by se čas proměnil. A protož sen mi povězte a zvím, budete-li mi moci i výklad jeho oznámity. Odpověděli kaldejští králi a řekli, není člověka na zemi, kterýž by tu věc králi oznámity mohl. A to žádný král, kníže neb potentát takové věci se nedoptával na žádném mudrci a hvězdáři a neb Kaldeovi. Nebo ta věc, na níž se král ptá, nesnadná jest a není jiného, kdo by ji oznámity mohl králi, kromě bohů, kteříž bydlení s lidmi nemají. Z té příčiny rozlítil se král a rozněval velmi a přikázal, aby zhubili všecky mudrce babylonské. A když vyšel ortel a mudrci mordováni byli, hledali i Daniele a tovarišů jeho, aby zmordováni byli.
Tedy Daniel odpověděl moudře a opatrně Ariochovi, hejtmanu nad žoldnéři královskými, kterýž vyšel, aby mordoval mudrce babylonské. A odpovídaje řekl Ariochovi, hejtmanu královskému, proč ta výpověď náhle vyšla od krále? I oznámil tu věc Arioch Danielovi. Pročež Daniel všet prosil krále, aby jemu prodlal času k oznámení výkladu toho králi. A odšet Daniel do domu svého oznámil tu věc Hananiášovi, Mizaelovi a Azariášovi, tovarišům svým. By se za milosrdenství modlili Bohu nebeskému příčinou té věci tajné a nebyli zahubeni Daniel a tovariši jeho s pozůstalými mudrci babylonskými. I zjevena jest Danielovi uvidění nočním ta věc tajná. Pročež Daniel dobrořečil Bohu nebeskému. Mluvil pak Daniel a řekl, buď jméno Boží požehnáno od věku až na věky, nebo moudrost a síla jeho jest. A on proměňuje časy i chvíle, sazuje krále, i ustanovuje krále, dává moudrost moudrým a umění majícím rozum. On zjevuje věci hluboké a skryté, zná to, což jest v temnostech, a světlo s ním přebývá. O Bože otců mých teď oslavuji a chválím, že jsi mne moudrostí a silou obdařil, ovšem nyní, že jsi mi oznámil to, čehož jsme žádali od tebe, nebo věc královu oznámil si nám. A protož Daniel všel k Ariochovi, kteréhož ustanovil král, aby zubil mudrce babylonské. A přišed, tak to řekl jemu, mudrců babylonských nezahlazuj, uveď mne před krále a výklad ten oznámím. Tedy Arioch s chvátáním uvedl Daniele před krále a tak to řekl jemu, našel jsem muže z zajatých synů čudských, kterýž výklad ten králi oznámí. Odpověděl král a řekl Danielovi, jehož jméno bylo Baltazar, budeš-liž ty mi moci oznámit ty sen, kterýž jsem viděl, i výklad jeho? Odpověděl Daniel králi a řekl té věci tajné, na níž se král doptává, nikoli nemohou mudrci, vězdáři, věštci a hadači králi oznámit. Ale však jest Bůh na nebi, kterýž zjevuje tajné věci, a on ukázal králi Nabuchodonozorovi, co se díti bude v potomních dnech. Sen tvůj a což si ty viděl na ložci svém, toto jest. Tobě, o králi, na mysl přicházelo na ložci tvém, co bude potom, a ten, kterýž zjevuje tajné věci, ukázal to, což budoucího jest. Strany pak mne neskrze moudrost, kteráž by při mě byla nade všecky lidi, ta věc tajná mě zjevena jest, ale skrze modlitbu, aby ten výklad králi oznámen byl a ty myšlení srdce svého, abys věděl. Ty králi viděli si a aj obraz nějaký veliký, obraz ten byl znamenitý a blesk jeho náramný stál naproti tobě, kterýž na pohledění byl hrozný. V obrazu hlava byla z zlata výborného, prsy jeho a ramena jeho stříbra a břicho jeho i bedra jeho z mědi. Hrátové jeho z železa, nohy jeho z částky z železa a z částky z hliny. Hleděl jsi na to, až se utral kámen, kterýž nebýval v rukou, a udeřil obraz ten v nohy jeho železné a hliněné a potřel je. A tak potříno jest spolu železo, hlina, měď, stříbro i zlato, a bylo to všecko jako plevy z placu letního, a zanesl to vítr, takže místa jejich není nalezeno. Kámen pak ten, kterýž udeřil v obraz, učiněn jest horou velikou a naplnil všecku zemi. Toť jest ten sen. Výklad jeho také povíme králi. Ty králi jsi král králů, nebo Bůh nebeský dal tobě království, moc a sílu i slávu. A všeliké místo, na němž přebývají synové ličtí, zvěř polní i ptactvo nebeské dal v ruku tvou a pánem tě ustavil nade všemi těmi věcmi. Ty jsi ta hlava zlatá. Ale po tobě povstane království jiné, nižší než tvé, a jiné království třetí měděné, které španovati bude po vší zemi. Království pak čtvrté bude tvrdé jako železo. Nebo jako železo drobí a zemdlévá všecko, tak pravím, jako železo, kteréž potírá všecko, i ono potře a potříská všecko. Že jsi pak viděl nohy a prsty z částky z hliny hrnčířské a z částky z železa, království rozdílné znamená, v němž bude něco mocnosti železa, tak jakž jsi viděl železo smíšené s hlinou ničemnou. Ale prstové noh z částky z železa a z částky z hliny znamenají království z částky mocné a z částky ku potření snadné. A že jsi viděl železo smíšené s hlinou ničemnou, ukazuje, že se přízníti budou ve spolek lidé, avšak nebude se přídržeti jeden druhého, tak jako železo nedrží se s hlinou. Za dnů pak těch králů vzbudí Bůh nebeský království, kteréž na věky nebude skaženo, a království to na žádného jiného nespadne, ale ono potře a konec učiní všechněm těm královstvím, samo pak státi bude na věky. Tak jakž si viděl, že se z hory utral kámen, kterýž nebýval v rukou, a potřel železo, měď, hlinu, stříbro a zlato. Bůh veliký oznámil králi, co býti má potom, a pravý jest sen ten i věrný výklad jeho. Tedy král Nabuchodonozor padl na tvář svou a poklonil se Danielovi a rozkázal, aby oběti a vůně lipé obětovali jemu. A odpovídaje král Danielovi řekl vpravdě, že Bůh váš jest Bůh bohů a pán králů, kterýž zjevuje skryté věci, poněvadž si mohl vyjevit i tajnou věc tuto.
Tedy král zvelebil Daniele a dary veliké a mnohé dal jemu a pánem ho učinil nade vší krajinou babylonskou a knížetem nad vývodami a nade všemi mudrci babylonskými. Daniel pak vyžádal na králi, aby představil krajině babylonské Sidracha, Mizacha a Abdenágo. Ale Daniel býval v bráně královské. Potom Nabuchodonozor král udělav obraz zlatý, jehož výška byla 60 loket, šířka pak 6 loket, postavil ji na poli Dura v krajině babylonské. I poslal Nabuchodonozor král, aby shromáždili knížata, vývody a vůdce, starší, správce nad poklady, právých zběhlé, úředníky a všecky, kteří španovali nad krajinami, aby přišli ku posvěcování obrazu, kterýž postavil Nabuchodonozor král. Tedy shromáždili se knížata, vývodové a vůdcové, starší, správcové nad poklady, právých zběhlí, úředníci a všichni, kteří španovali nad krajinami ku posvěcování obrazu toho, kterýž postavil Nabuchodonozor král a stáli před obrazem, kterýž postavil Nabuchodonozor. Běřic pak volal ze vší síly, vám se to praví lidem, národům a jazykům. Jakž uslyšíte zvuk trouby, píšťalky, citary, huslí, loutny, zpívání a všelijaké muziky, padněte a klanějte se obrazu zlatému, kterýž postavil Nabuchodonozor král. Kdož by pak nepadl a neklaněl se, té hodiny uvržen bude doprostřed peci ohnivé rozpálené. A protože hned, jakž uslyšeli všichni lidé zvuk trouby, píšťalky, citary, huslí, loutny a všelijaké muziky, padli všichni lidé, národové a jazykové, klanějíce se obrazu zlatému, kterýž postavil Nabuchodonozor král. A hned téhož času přistoupili muži kaldejští a s křikem žalovali na Židy. A mluvíce řekli Nabuchodonozorovi králi, na věky buď živ. Ty králi vynesl výpověd, aby každý člověk, kterýž by slyšel zvuk trouby, píšťalky, citary, huslí, loutny, zpívání a všelijaké muziky, padl a klaněl se obrazu zlatému. A kdož by nepadl a neklaněl se, aby uvržen byl doprostřed peci ohnivé rozpálené. Našli se pak někteří Židé, kteréž si představil krajině babylonské, totiž Sidrach, Mizach a Abdenágo, kteříž to muži nedbali na tvé, o králi, nařízení. Bohů tvých nektí a obrazu zlatému, kterýž si postavil, se neklanějí. Kdy Nabuchodonozor v hněvě a v prchlivosti rozkázal přivésti Sidracha, Mizacha a Abdenágo. I přivedení jsou muži ti před krále. I mluvil Nabuchodonozor a řekl jim, zoumyslněli, Sidrachu, Mizachu a Abdenágo, bohu mých nektíte a obrazu zlatému, kterýž jsem postavil, se neklaníte? Protož nyní jste-liž hotovi, abyste hned, jakž uslyšíte zvuk trouby, píšťalky, citary, huslí, loutny, zpívání a všelijaké muziky, padli a klaněli se obrazu tomu, kterýž jsem učinil? Pakli se klaněti nebudete, té hodiny uvrženi budete doprostřed peci ohnivé rozpálené, a který jest ten Bůh, jež to by vás vytrhl z ruky mé. Odpověděli Sidrach, Mizach a Abdenágo a řekli králi, my se nestaráme o to, o Nabuchodonozoře, co bychom měli odpovědíti tobě. Nebo aj buď to, že Bůh, jehož my ctíme, kterýž mocen jest vytrhnouti nás z peci ohnivé rozpálené, a tak z ruky tvé, o králi, vytrhne nás. Buďže nevytrhné známo buď tobě, o králi, žiť bohu tvých ctíti a obrazu zlatému, kterýž si postavil, klaněti se nebudeme. Tedy Nabuchodonozor naplněný saprchlivostí, takže obličej tváři jeho se proměnil proti Sidrachovi, Mizachovi a Abdenágovi a odpovídaje, rozkázal rozpáliti pec 7krát více, než obyčej měli ji rozpalovati. A mužům silným, kteříž byli mezi rytíři jeho, rozkázal, aby svížíce Sidracha, Mizacha a Abdenágo uvrhli do peci ohnivé rozpálené. Tedy svázali muže ty v pláštích jejich, v košilkách jejich, i v kloboucích jejich a v oděvu jejich a uvrhli je doprostřed peci ohnivé rozpálené. Že pak rozkaz královský náhlý byl a pec velmi rozpálená, z té příčiny muže ty, kteříž uvrhli Sidracha, Mizacha a Abdenágo, zadusil plamen ohně. Ale ti 3 muži, Sidrach, Mizach a Abdenágo, padli doprostřed peci ohnivé rozpálené svázaní. Tedy Nabuchodonozor král zděsil se a vstal s chvátáním a promluviv, řekl hejtmanům svým, zdaliž jsme neuvrhli 3 mužů doprostřed peci svázaných. Odpověděli a řekli králi, pravda jest, králi. On pak odpovídaje, řekl aj, vidím 4 muže rozvázané, procházející se uprostřed ohně a není žádného porušení při nich a 4. na pohledění podobný jest synu božímu. A přistoupiv Nabuchodonozor k čelisti peci ohnivé rozpálené, mluvil a řekl Sidrachu, Mizachu a Abdenágo, služebníci Boha nejvyššího, vyjděte a pojďte sem. I vyšli Sidrach, Mizach a Abdenágo z prostředku ohně. Shromáždivše se pak knížata, vývodové a vůdcové a hejtmané královští, hleděli na ty muže, an žádné moci neměl oheň při tělích jejich, ani vlas hlavy jejich nepřiškvrkl, ani plášťové jejich se nezměnili, aniž co ohněm páchli.
I mluvil Nabuchodonozor a řekl: požehnaný Bůh jejich, totiž Sidrachův, Mizachův a Abdenágův, kterýž poslal anděla svého a vytrhl služebníky své, kteříž doufali v něho, až i rozkazu královského neuposlechli, ale těla svá vydali, aby nesloužili a neklaněli se žádnému bohu, kromě bohu svému. A protož toto já přikazuji, aby každý ze všelikého lidu, národu a jazyku, kdož by koli co rouhavého řekl proti bohu Sidrachovu, Mizachovu a Abdenágovu, na kusy rozsekán byl a dům jeho v záchod obrácen, protože není boha jiného, kterýž by mohl vytrhovati, jako tento. Tedy zvelebil zase král Sidracha, Mizacha a Abdenága v krajině babylonské. Nabuchodonozor král všechněm lidem, národům i jazykům, kteříž bydlí na vší zemi, pokoj váš rozmnožen buď. Znamení a divy, kteréž učinil při mě Bůh nejvyšší, vidělo mi se za slušné, abych vypravoval. Znamení jeho, jak veliká jsou, a divové jeho, jak mocní jsou, království jeho království věčné a panování jeho od národu do pronárodu. Já Nabuchodonozor užívaje pokoje v domě svém a kveta na palácu svém. Měl jsem sen, kterýž mne zhrozil a myšlení na ložci svém a to, což jsem viděl, znepokojilo mne. A protož vyšla ode mne ta výpověď, aby uvedeni byli přede mne mudrci babylonští, kteříž by mi výklad toho snu oznámili. Tedy předstoupili mudrci, vězdáři, kaldejští a hadači. I pověděl jsem jim sen, avšak výkladu jeho nemohli mi oznámiti. Až naposledy předstoupil přede mne Daniel, jehož jméno Baltazar, podle jména Boha mého, a v němž jest duch bohů svatých. Jemuž jsem oznámil sen. Baltazaře, kníže mudrců, já vím, že duch bohů svatých jest v tobě a nic tajného není tobě nesnadného. Vidění snu mého, kterýž jsem měl, i výklad jeho oznam. U vidění pak, kteréž jsem viděl na ložci svém, viděl jsem a aj strom uprostřed země, jehož vysokost byla veliká. Veliký byl strom ten a mocný a výsost jeho dosahovala až k nebi a patrný byl až dokončen vší země. Lístí jeho bylo pěkné a ovoce jeho hojné všechněm za pokrm, pod stínem pak jeho byla zvěř polní a na ratolestech jeho bydleli ptáci nebeští a z něho potravu měl všeliký živočich. Viděl jsem také u viděních svých na ložci svém a aj hlásný a svatý z nebe stoupit. Volal ze vší síly a tak pravil: podetněte strom ten a osekejte ratolesti jeho a otlukte lístí jeho a rozmeďte ovoce jeho, nechať se vzdálí zvěř od něho a ptáci s ratolestí jeho. Avšak mene kořenů jeho v zemi zanechejte a v poutech železných a ocelivých na trávě polní, aby rosou nebeskou esemáčín byl a díl jeho zvěří v bylině zemské. Srdce jeho od lidského ať jest rozdílné a srdce zvířecí nechť jest dáno jemu, až by 7 let vyplnilo se při něm. Usouzení hlásných a řeč žádosti svatých stane se, až by k tomu přišlo, aby poznali lidé, že nejvyšší panuje nad královstvím lidským a že komuž chce, dává je a toho, kterýž jest ponížený mezi lidmi, ustanovuje nad ním. Tento sen viděl jsem já Nabuchodonozor král, ty pak, Baltazaře, oznám výklad jeho. Nebo všichni mudrci v království mém nemohli mi výkladu oznámity, ale ty můžeš, protože duch bohů svatých jest v tobě. Ty Daniel, jemuž jméno Baltazar, předěšený stál za 1 hodinu a myšlení jeho strašila ho. A odpověděv král řekl: Baltazaře, sen ani výklad jeho nechť nestraší tebe. Odpověděl Baltazar a řekl: pane můj, sen tento přijď na ty, kteříž tě v nenávisti mají, a výklad jeho na tvé nepřáteli. Strom ten, kterýž si viděl, veliký a mocný, jehož výsost dosahovala až k nebi a kterýž patrný byl po vší zemi. A lístí jeho pěkné a ovoce jeho hojné a z něhož všichni pokrm měli, pod nímž byla zvěř polní a na ratolestech jeho bydleli ptáci nebeští. Ty jsi ten, o králi, kterýž si rozšířil se a zmocnil, a velikost tvá vzrostla a vznesla se až k nebi a panování tvé až do konce země. Že pak viděl král hlásného a svatého vstupujícího z nebe, kterýž řekl: podetněte strom ten a zkazte jej, avšak mene kořenů jeho v zemi zanechejte a v okovách železných a ocelivých ať jest na trávě polní, aby rosou nebeskou esemáčín byl a zvěří polní díl jeho, až by 7 let vyplnilo se při něm. Ten jest výklad o králi a ortel nejvyššího, kterýž vyšel na pána mého krále. Nebo zaženou tě lidé od sebe a zvěří polní bude bydlení tvé a bylinu jako volum tobě jísti dávati budou a rosou nebeskou esemáčím budeš, až se vyplní 7 let při tobě, dokud bys nepoznal, že panuje nejvyšší nad královstvím lidským a že komuž chce, dává je. Že pak řekli, aby zanechán byl kmen kořenů toho stromu, království tvé tobě zůstane, jakž jen poznáš, že nebesa panují. Protož o králi přijmi radu mou a hříchy své spravedlností přetrhuj a nepravosti své milostivostí k souženým, zda by prodloužen byl pokoj tvůj. Všecko to přišlo na krále Nabuchodonozora. Nebo po dokonání 12 měsíců procházeje se po palácu královském v Babyloně.
Mluvil král a řekl, zdališ toto není ten Babylon veliký, kterýž jsem já vystavěl mocí síly své, aby byl stolicí království k ozdobě slávy mé. Ještě ta řeč byla v ústech krále a aj hlas z nebe přišel, toběť se praví, Nabuchodonozoře králi, že království odešlo od tebe. Nýbrž tě lidé i z sebe vyvrhou a zvěří polní bydli ti budeš. Hlinu jako volum tobě jísti dávat ti budou, až by 7 let vyplnilo se při tobě, dokud bys nepoznal, že panuje nejvyšší nad královstvím lidským a že komuž chce, dává je. V touž hodinu řeč ta naplnila se při Nabuchodonozorovi. Nebo z spolku lidí vyvržen byl a bylinu jako vůl jedl a rosou nebeskou tělo jeho semáčí neobylo, až na něm vlasy zrostly jako peří orličí a nehty jeho jako pazoury ptačí. Při skonání pak těch dnů já Nabuchodonozor pozdvihl jsem očí svých k nebi a rozum můj ke mně se zase navrátil. I dobrořečil jsem nejvyššímu a živého na věky chválil jsem a oslavoval, nebo panování jeho jest panování věčné a království jeho od národu do pronárodu. A všichni obyvatelé země jako za nic počtení jsou a podle vůle své činí mezi vojskem nebeským i obyvateli země, aniž jest kdo, jež to by mu přes ruku dáti mohl a říci jemu, co to děláš? Téhož času rozum můj navrátil se ke mně a k slávě království mého ozdoba má, i důstojnost má navrátila se ke mně, nadto i hejtmané moji a knížata má hledali mne a zmocněn jsem v království svém a velebnost větší jest mi přidána. Nyní tedy já Nabuchodonozor chválím, vyvyšuji a oslavuji krále nebeského, jehož všichni skutkové jsou pravda a stezky jeho soud a kterýž chodící v píše může snižovati. Balsazar král učinil hody veliké tisíci knížatům svým a před nimi víno pil. A když pil víno Balsazar, rozkázal přinésti nádobí zlaté a stříbrné, kteréž vynesl Nabuchodonozor otec jeho z chrámu jeruzalémského, aby z něho pili král i knížata jeho, ženy jeho i ženiny jeho. I přineseno jest nádobí zlaté, kteréž vynesli z chrámu domu božího, kterýž byl v Jeruzalémě, a pili z něho král i knížata jeho, ženy jeho i ženiny jeho. Pili víno a chválili bohy zlaté a stříbrné, měděné, železné, dřevěné a kamenné. V touž hodinu vyšly prstové ruky lidské a psali naproti svícnu na stěně paláce královského a král hleděl na částky ruky, kteráž psala. Tedy jasnost královská změnila se a myšlení jeho skormoutila ho a pasové bedry jeho rozpásaly se, i kolena jeho jedno od druhé se tlouklo. A skřikl král ze vší síly, aby přivedeni byli hvězdáři, kaldejští a hadači. I mluvil král a řekl mudrcům babylonským, kdokoliv přečte psání toto, a výklad jeho mi oznámí, šarlatem odín bude a řetěz zlatý na hrdlo jeho a třetím v království po mně bude. I předstoupili všichni mudrci královští, ale nemohli písma toho čísti, ani výkladu oznámiti králi. Pročež král Balsazar velmi předěšen byl a jasnost jeho změnila se na něm, ano i knížata jeho skormouceni byli. Královna pak, příčinou té věci královské a knížat jeho, do domu těch hodů vešla a promluvivši královna, řekla králi, na věky živ buď. Nechť tě neděsí myšlení tvá a jasnost tvá nechť se nemění. Jest muž v království tvém, v němž jest duch bohů svatých, v kterémž za dnů otce tvého osvícení, rozumnost a moudrost, jako moudrost bohů, nalezena, jehož král Nabuchodonozor otec tvůj knížetem mudrců, hvězdářů, kaldejských a hadačů ustanovil, otec tvůj, o králi. Protože duch znamenitý i umění a rozumnost vykládání snů a oznámení pohádek i rozvázání věcí nesnadných nalezeno při Danielovi, jemuž králi jméno dal Baltazar. Nechať nyní zavolán jest Daniel a oznámí tě výklad ten. Kdy přiveden jest Daniel před krále. I mluvil král a řekl Danielovi, ty jsi ten Daniel, jeden z synů zajatých judských, kteréhož přivedl král otec můj z judstva? Slyšel jsem zajisté o tobě, že duch bohů svatých jest v tobě a osvícení i rozumnost a moudrost znamenitá nalezena jest v tobě. A nyní přivedení jsou přede mne mudrci a hvězdáři, aby mi písmo toto přečtli a výklad jeho oznámili, avšak nemohli výkladu věci té oznámity. Já pak slyšel jsem o tobě, že můžeš to, což jest nesrozumitelného, vykládati a což nesnadného rozvázati. Protož nyní budeš-li moci písmo to přečísti a výklad jeho mě oznámity, v šarlat oblečen budeš a řetěz zlatý na hrdlo tvé a třetím v království po mně budeš. Tedy odpověděl Daniel a řekl před králem, darové tvoji nechť zůstávají tobě a odplatu svou dej jinému, avšak písmo přečtu králi a výklad oznámím jemu. Ty králi, slyš, Bůh nejvyšší královstvím a důstojností i slávou a okrasou obdařil Nabuchodonozora otce tvého. A pro důstojnost, kterouž ho obdařil, všichni lidé, národové a jazykové třásli a báli se před ním.
Kohokoliv chtěl, zabil a kterékoliv chtěl, byl kteréž chtěl, povyšoval a kteréž chtěl, ponižoval. Když se pak bylo pozdvihlo srdce jeho a duch jeho zmocnil se v píše, sazen byl stolice království svého a slávu odjali od něho. Ano, i z spolku synů lidských vyvržen byl a srdce jeho zvířecímu podobné učiněno bylo a s divokými osly bylo bydlení jeho. Vinu jako volum dávali jemu jísti a rosou nebeskou tělo jeho semáčí neobylo, dokud nepoznal, že panuje Bůh nejvyšší nad královstvím lidským a že kohož chce, ustanovuje nad ním. Ty také, synu jeho Balsazaře, neponížil si srdce svého, ačkoliv o tom ovšem věděl. Ale pozdvil se proti Pánu nebes, nebo nádobí domu jeho přinesli před tebe, a ty i knížata tvá, ženy tvé i ženiny tvé pili jste víno z něho. Tato bohy stříbrné a zlaté, měděné, železné, dřevěné a kamenné, kteříž nevidí, ani slyší, aniž co vědí, chválili si, Boha pak, v jehož ruce jest dýchání tvé i všecky cesty tvé, neoslavovali si. Protož nyní od něho poslána jest částka ruky této a písmo to napsáno jest. A toto jest písmo napsané mene, tekel ufarsin, totiž zčetl, zvážil a rozděluj. Tento pak jest výklad slov mene, zčetl Bůh království tvé a konci je přivedl. Tekel zváženy si na váze a nalezeny si lehký. Peres rozděleno jest království tvé a dáno jest méckým a perským. Tedy z rozkazu Balsazarova oblékli Daniele v šarlat a řetěz zlatý dali na hrdlo jeho a rozhlašovali o něm, že má býti pánem třetím v království. V touž noc zabit jest Balsazar král kaldejský. Darius pak mécký ujal království v letech okolo 62. Líbilo se pak Dariovi, aby ustanovil nad královstvím úředníků 120, kteříž by byli po všem království. Nad těmi pak hejtmany 3, z nichž to Daniel přední byl, kterýmž by úředníci oněno vydávali počet, aby se králi škoda nedála. Tedy Daniel převyšoval ty hejtmany a úředníky, protože duch znamenitější v něm byl. Pročež král myslel ustanovit jej nade vším královstvím. Tedy hejtmané a úředníci hledali příčiny proti Danielovi z strany království, avšak žádné příčiny ani vady nemohli najít, nebo věrný byl, aniž jaký omyl neb vada nalézala se při něm. Protož muži ti řekli, nenajdeme proti Danielovi tomuto žádné příčiny, jediné leč bychom našli něco proti němu z strany zákona Boha jeho. Tedy hejtmané a úředníci ti shromáždivše se k králi, tak to mluvili k němu, Darie králi, na věky buď živ. Uradili se všichni hejtmané království, vývodové, úředníci, správcové a vůdcové, abys ustanovil nařízení královské a utvrdil zápověd, kdož by koli vložil žádost na kteréhokoliv boha neb člověka do 30 dnů, kromě na tebe, králi, aby uvržen byl do jámy lvové. Nyní tedy o králi potvrdě zápovědi této a vydej mandát, kterýž by nemohl změněn býti podle práva méckého a perského, kteréž jest neproměnitelné. Pročež král Darius vydal mandát a zápověd. Daniel pak, když se dověděl, že jest vydán mandát, všel do domu svého, když otevřená byla okna v pokoji jeho proti Jeruzalému a 3krát za den klekal na kolena svá a modlíval se a vyznával se Bohu svému, tak jakož prvé to činíval. Tedy muži ti shromáždivše se a nalezše Daniele, an se modlí a pokorně prosí Boha svého. Tedy přistoupili a mluvili k králi o zápovědi královské, zdališ si nevydal mandátu, aby každý člověk, kdož by koli něčeho žádal od kterého boha neb člověka až do 30 dnů, kromě od tebe, králi, uvržen byl do jámy lvové. Odpověděv král řekl, pravé tě jest slovo to, podle práva méckého a perského, kteréž jest neproměnitelné. Tedy odpovídajíce řekli králi, Daniel ten, kterýž jest zajatých synů judských, nechtěl dbáti na tvé, o králi, nařízení ani na mandát tvůj, kterýž si vydal, ale 3krát za den modlívá se modlitbou svou. Tedy král, jakž uslyšel tu řeč, velmi se zarmoutil nad tím a uložil král v mysli své vysvoboditi Daniele a až do západu slunce usiloval ho vytrhnouti. Ale muži ti shromáždivše se králi, mluvili jemu, věz králi, že jest takové právo u méckých a perských, aby každá výpověď a nařízení, kteréž by král ustanovil, neproměnitelné bylo. I řekl král, aby přivedli Daniele a uvrhli jej do jámy lvové. Mluvil pak král a řekl Danielovi, Bůh tvůj, kterémuž sloužíš ustavičně, on vysvobodí tebe. A přinesen jest kámen jeden a položen na díru té jámy a zapečetil ji král prstenem svým a prsteny knížat svých, aby nebyl změněn ortel při Danielovi. I odšel král na palác svůj a šel ležeti, nic nejeda a ničímž se obveseliti nedal, takže i sen jeho vzdálen byl od něho. Tedy král hned ráno vstav na úsvitě, s chvátáním šel k jámě lvové. A jakž se přiblížil k jámě, hlasem žalostným zavolal na Daniele a promluviv král, řekl Danielovi, Danieli, služebníče Boha živého, Bůh tvůj, kterémuž ty sloužíš ustavičně, mohl ještě vysvoboditi od lvů?
Ty Daniel mluvil s králem, řka králi, na věky buď živ. Bůh můj poslal anděla svého, kterýž zavřel ústa lvů, aby mi neuškodili, nebo před ním nevina nalezena jest při mně, nýbrž ani proti tobě, králi, nic zlého jsem neučinil. Tedy král velmi se z toho zradoval a rozkázal Daniele vytáhnout z jámy. I vytažen byl Daniel z jámy a žádného úrazu není nalezeno na něm, nebo věřil v Boha svého. I rozkázal král, aby přivedeni byli muži ti, kteříž osočili Daniele, a uvržení jsou do jámy lvové, oni i synové jejich i ženy jejich, a prvé než dopadli na té jámy, zmocnili se jich lvové a všecky kosti jejich zetřeli. Tedy Darius král napsal všechněm lidem, národům a jazykům, kteříž bydleli po vší zemi, pokoj váš rozmnožen buď. Ode mne vyšlo nařízení toto, aby na všem panství království mého třásli a báli se před Bohem Danielovým, nebo on jest Bůh živý a zůstávající na věky a království jeho nebude zrušeno ani panování jeho až do konce. Vysvobozuje a vytrhuje a činí znamení a divy na nebi i na zemi, kterýž vysvobodil Daniele z moci lvů. Danielovi pak šťastně se vedlo v království Dariovu a v království Círa Perského. Leta prvního Balsazara krále babylonského Daniel měl sen a vidění svá na ložci svém, i napsal ten sen krátkými slovy. Mluvil Daniel a řekl: Viděl jsem u vidění svém v noci a aj 4 větrové nebeští bojovali na moři velikém. A 4 šelmy veliké vystupovaly z moře, jedna od druhé rozdílná. První podobná lvu a křídla orličí měla. Hleděl jsem, až vytrhána byla křídla její, jimiž se vznášela od země, takže na nohách jako člověk státi musela a srdce lidské dáno jestí. A je jiná šelma druhá podobná nedvědu, která španství jedno vyzdvihla a 3 žebra v ústech jejich, mezi zuby jejími, a tak mluveno bylo k ní, vstaň, nažer se hojně masa. Potom jsem viděl a je jiná podobná pardovi, kteráž měla 4 křídla ptačí na hřbetě svém a 4hlavá byla šelmata, již moc dána byla. Potom viděl jsem u viděních nočních a aj šelma 4. strašlivá a hrozná a velmi silná, mající zuby železné veliké, kteráž zežírala a potírala, ostatek pak nohama svýma pošlapávala, a ta byla rozdílná ode všech šelm, kteréž byly před ní, a měla rohů 10. Pilněji jsem šetřil těch rohů a hle, roh poslední malý vyrostal mezi nimi a 3 z těch rohů prvních vyvrácení jsou před ním a aj oči podobné očím lidským v rohu tom a ústa mluvící pyšně. Hleděl jsem, až trůnové ti svrženi byli a starý dnů posadil se, jehož roucho jako sníh bílé a vlasové hlavy jeho jako vlna čistá, trůn jako jiskry ohně, kola jeho jako oheň hořící. Potok ohnivý tekl a vycházel od něho, tisícové tisíců sloužili jemu a 10krát 1000krát 100 000 stálo před ním, soud zasedl a knihy otevříny byly. Patřil jsem tehdáž hned, jakž se začal zvuk té řeči pyšné, kterouž roh mluvil, patřil jsem, dokud ta šelma nebyla zabita a vyhlazeno tělo její a dáno k spálení ohni. A i ostatkům šelm odjeli panství, nebo dlouhost života jim odměřena byla až do času, a to uloženého času. Viděl jsem u vidění nočním a aj s oblaky nebeskými podobný synu člověka přicházel, potom až k starému dnu přišel a před něj postaven byl. I dáno jest jemu panství a sláva i království, aby všichni lidé, národové a jazykové sloužili jemu, jehož panství jest panství věčné, kteréž nepomíjí, a království jeho, kteréž se neruší. I zhrozil se duch můj ve mně Danielovi uprostřed těla a vidění má předěsila mne. Tedy přistoupil jsem k jednomu z přístojících a ptal jsem se ho na jistotu vší té věci. I pověděl mi a výklad řečí mi oznámil. Ty šelmy veliké, kteréž jsou 4, jsou 4 králové, kteříž povstanou z země. A ujmou království svatých výsostí, kteříž obdržeti mají království až na věky a až na věky věků. Tedy žádostiv jsem byl zprávě o šelmě 4., kteráž rozdílná byla ode všech jiných, hrozná velmi, zubové její železní a pazoury její ocelivé, kteráž zežírala, potírala, ostatek pak nohama svýma pošlapávala. Tolikéž o rozích 10, kteříž byli na hlavě její, a o posledním, kterýž vyrostl, a před ním spadli 3, o tom rohu, pravým, kterýž měl oči a ústa mluvící pyšně a byl na pohledění větší než jiní. Viděl jsem a roh ten válku vedl svatými a přemáhal je. Až přišel starý dnů a oddán jest soud svatým výsostí a čas přišel, aby to království svatí obdrželi. To takto šelma 4. znamená království 4. na zemi, kteréž rozdílné bude ode všech království a zežíře všecku zemi a zmlátí a potřejí. Roupak 10 znamená, že z království toho 10 králů povstane a poslední povstane po nich, kterýž bude rozdílný od prvních a poníží 3 králů. A slova proti nejvyššímu mluvity bude a svaté výsostí potře, nad to pomýšleti bude, aby proměnil časy i práva, když vydáni budou v ruku jeho až do času a časů i do částky časů.
V tom bude soud osazen a panství jeho odejmou, vypléní a vyhladí je docela. Království pak i panství a důstojnost královská pode vším nebem dána bude lidu svatých výsostí, jehož království bude království věčné a všichni páni jemu sloužity a jeho poslouchati budou. Až potud konec té řeči. Nepak Daniele myšlení má velice skormoutila a krása má proměnila se při mně, slovo však toto v srdci svém zachoval jsem. Leta 3. králování Balsazara krále ukázalo mi se vidění, mě Danielovi po onom, kteréž se mi ukázalo na počátku. I viděl jsem uvidění tehdáž pak, když jsem viděl, byl jsem v Susan, na hradě, kterýž jest v krajině Elam, viděl jsem, pravím, byv u potoka Ulaj. A pozdvih očí svých viděl jsem a aj u toho potoka stál skopec jeden, kterýž měl 2 rohy. A ti 2 rohové byli vysocí, avšak jeden vyšší než druhý, ale ten vyšší zrostl posléze. Viděl jsem z kopce toho antrkal k západu, půlnoci a poledni, jemu žádná šelma odolati nemohla, aniž kdo co mohl vytrhnouti z moci jeho, pročež činil podle vůle své, a to věci veliké. A když jsem to rozvažoval, a i kozel přicházel od západu na svrchek vší země, a žádný se ho nedotýkal na zemi, a ten kozel měl roh znamenitý mezi očima svýma. A přišel až k tomu skopci majícímu 2 rohy, kteréhož jsem byl viděl stojícího u potoka, a přiběhl k němu v prchlivosti síly své. Viděl jsem také a dotřel na toho skopce a rozlítiv se proti němu, udeřil jej, takže zlámal oba rohy jeho a nebylo síly v skopci k odpírání jemu. A poraziv ho na zemi, pošlapal jej, aniž byl, kdo by vytrhl z kopce z moci jeho. Kozel pak velikým učiněn jest velmi. A když se silil, zlámal se roh ten veliký, i zrostli znamenití 4 místo něho na 4 strany světa. Z těch pak jednoho vyšel roh jeden maličký a zrostl velmi ku poledni a východu a k zemi judské. A spěl se až k vojsku nebeskému a svrhl na zemi některé z vojska toho i zvěst a pošlapal je. A nobrž až k vojska toho knížeti spěl se, nebo od něho zastavena byla ustavičná oběd a zavržen příbytek svatyně boží. Takže vojsko to vydáno v převrácenost proti ustavičné oběti a povrhlo pravdu na zemi a což činilo, šťastně mu se dařilo. Tedy slyšel jsem jednoho svatého mluvícího a řekl ten svatý tomu, kterýž tajné věci v počtu maje, mluví, dokud toto vidění o oběti ustavičné a převrácenost na spuštění přivodící trvati bude a svaté služby vydávány budou i vojsko v pošlapání. A řekli mi až do 2300 večerů a jiter a přijdou k obnovení svému svaté služby. Stalo se pak, že když jsem já Daniel hleděl na to vidění a ptal jsem se na rozum jeho, aj postavil se podle mne na pohledění jako muž. Slyšel jsem také hlas lidský mezi Ulajem, kterýž to zavolav, řekl, Gabrieli, vylož tomuto vidění to. I přišel ke mně, když jsem stál a když přišel, zrozil jsem se a padl jsem na tvář svou. I řekl ke mně, pozoruj, synu člověčí, nebo v času uloženém vidění toto se naplní. Když pak on mluvil se mnou, usnul jsem tvrdě, leže tváří svou na zemi. I dotekl se mne a postavil mne tu, když jsem byl stál. A řekl, a já oznámím tobě to, což se díti bude až do vykonání hněvu toho, nebo v uloženém času konec bude. Skopec ten, kteréhož si viděl a měl 2 rohy, jsou králové mécký a perský. Kozel pak ten chlupatý jest král řecký a roh ten veliký, kterýž jest mezi očima jeho, jest král první. Že pak zlámán jest a povstali 4 místo něho, 4 království svého národu povstane, ale ne s takovou silou. Při dokonání pak království jejich, když navrch vzejdou nešlechetníci, povstane král nestydatý a chytrý. Jehož síla zmocní se, ačkoliv ne jeho silou, takže ku podivení hubiti bude a šťastně se mu povede, až i vše vykoná, nebo hubiti bude silné i lid svatý. A obmyslností svou šťastně svede lest v předsevzetí svém a v srdci svém zvelebí sebe a včas pokoje zubí mnohé, nadto i proti knížeti knížat se postaví, avšak bez rukou potřín bude. Vidění pak to večerní a jitřní, o němž povědíno, jest jistá pravda, pročež ty zavři to vidění, nebo jest mnohých dnů. Tedy já Daniel schuravěl jsem a nemocen jsem byl několik dnů. Potom povstav konal jsem povinnost od krále poručenou, byl předěšen nad tím viděním, čehož však žádný na mě neseznal. Leta 1. Daria syna Asverova z semene Méckého, kteréhož učiněn jest králem v království kaldejském. Leta 1. králování jeho já Daniel porozuměl jsem z knih počtu let, o nichž se stalo slovo Hospodinovo k Jeremiášovi proroku, že se vyplní spuštění Jeruzaléma 70. léta. A obrátil jsem tvář svou ku Pánu Bohu, hledaj jeho modlitbou a pokornými prosbami, v postu, v žíni a popele.
I modlil jsem se Hospodinu Bohu svému a vyznávaje se, řekl jsem, prosím, Pane Bože silný, veliký a všeliké ctihodný, ostříhající smlouvy a dobrotivosti k těm, kteří tě milují a ostříhají přikázání tvých. Zřešili jsme a převráceně jsme činili, bezbožnost jsme páchali a protivili jsme se a odvrátili od přikázání tvých a soudů tvých. Aniž jsme poslouchali služebníků tvých proroků, kteříž mluvívali ve jménu tvém králům našim, knížatům našim a otcům našim i všemu lidu země. Toběť, o Pane, přísluší spravedlnost, nám pak zahanbení tváři, jak se to děje nyní mužům judským a obyvatelům jeruzalémským a všechněm izraelským, blízkým i dalekým, ve všech zemích, kamž si je zahnal pro přestoupení jejich, jímž přestupovali proti tobě. Nám tě, o Hospodine, sluší zahanbení tváři, králům našim, knížatům našim a otcům našim, neboť jsme zřešili proti tobě. Pánu Bohu pak našemu milosrdenství a slitování, poněvadž jsme se protivili jemu. A neposlouchali jsme hlasu Hospodina Boha našeho, abychom chodili v naučeních jeho, kteréž předkládal před oči naše skrze služebníky své proroky. Nýbrž všichni izraelští přestoupili zákon tvůj a odvrátili se, aby neposlouchali hlasu tvého, protože vylito jest na nás to prokletí a klatba, kteráž jest zapsána v zákoně Mojžíše služebníka Božího, nebo jsme zřešili proti němu. Pročež splnil slovo své, kteréž mluvil proti nám a proti soudcům našim, kteříž nás soudili, a uvedl na nás toto zlé veliké, jehož se nestalo pode vším nebem, jakéž se stalo v Jeruzalémě. Tak jakž zapsáno jest v zákoně Mojžíšově, všecko to zlé přišlo na nás, avšak ani tak jsme se nekořili před tváří hněvivou Hospodina Boha našeho, abychom se odvrátili od nepravostí svých a šetřili pravdy jeho. Protož neobmeškal Hospodin s tím zlým, ale uvedl je na nás, nebo spravedlivý jest Hospodin Bůh náš ve všech skutcích svých, kteréž činí, jehož hlasu poslušní jsme nebyli. Nyní však, o Pane Bože náš, kterýž si vyvedl lid svůj z země egyptské rukou silnou a způsobil sobě jméno, jakéž jest dnešního dne, zřešili jsme, bezbožněji jsme činili. O Pane, podle vší tvé dobrotivosti nechť se, prosím, odvrátí hněv tvůj a prchlivost tvá od města tvého Jeruzaléma, hory svatosti tvé, nebo pro hříchy naše a pro nepravosti otců našich Jeruzalém a lid tvůj v pohanění jest u všech, kteří jsou vůkol nás. Nyní tedy, o Bože náš, vyslyš modlitbu služebníka svého a pokorné prosby jeho a zasvěť tvář svou nad svatyní svou spuštěnou pro Pána. Nakloň, Bože můj, ucha svého a slyš, otevři oči své a vyspuštění naše i města, kteréž jest nazváno od jména tvého, nebo ne pro nějaké naše spravedlnosti padajíce, pokorně prosíme tebe, ale pro milosrdenství tvá mnohá. Vyslyšiš, o Pane, Pane, odpusť, Pane, pozoruj a učiň, neprodlévejš pro sebe samého, můj Bože, nebo od jména tvého nazváno jest město toto i lid tvůj. Ještě jsem mluvil a modlil se a vyznával hřích svůj i hřích lidu svého izraelského a padna, pokorněji jsem se modlil před tváří Hospodina Boha svého, za horu svatosti Boha svého. Ještě pravím, mluvil jsem při modlitbě a muž ten Gabriel, kteréhož jsem viděl v tom vidění na počátku, rychle přiletěv, dotekl se mne včas oběti večerní. A slouže mi k srozumění, mluvil se mnou a řekl, Danieli, nyní jsem vyšel, abych tě naučil vyrozumívati tajemstvím. Při počátku pokorných proseb tvých vyšlo slovo a já jsem přišel, ať bych je oznámil, neboj si velmi milý, pročež pozoruj slova toho a rozuměj vidění tomu. 70. dnu odečteno jest lidu tvému a městu svatému tvému k zabránění převrácenosti a k zapečetění hříchů i vyčištění nepravosti a k přivedení spravedlnosti věčné a k zapečetění vidění i proroctví a ku pomazání svatého svatých. Věziš tedy a rozuměj, že od vyjití výpovědi o navrácení a o vystavení Jeruzaléma až do Mesiáše vývody bude tého dnu 7, potom tého dnu 62, když již zase vzdělána bude ulice a příkopa a ti časové budou přenesnadní. Po tého dnech pak těch 62 zabit bude Mesiáš, však jemu to nic neuškodí, nýbrž to město i tu svatyni skazí, i lid ten svůj budoucí, takže skončení jeho bude hrozné, ano i do vykonání boje bude boj stálý všelijak do vyplénění. Utvrdí však smlouvu mnohým v tého dni posledním, uprostřed pak toho tého dne učiní konec oběti zápalné i oběti suché a skrze vojsko ohavné až do posledního a uloženého poplénění hubící, na popléněné vylito bude spuštění. Na 3. Círa krále perského zjeveno bylo slovo Danielovi, kterýž sloul jménem Baltazar, a pravé bylo slovo to, i uložený čas dlouhý a rozum toho slova i smysl zjeven jemu u vidění. V těch dnech já, Daniel, kvílel jsem za 3. dnů. Pokrmu pochotného jsem nejedl, ani maso, ani víno nevešlo do úst mých, aniž jsem se mastí mazal, až se vyplnili dnové 3. dnu. Nepak 24. měsíce 1., když jsem byl na břehu řeky veliké, to jest Hiddekel. Pozdvih očí svých viděl jsem a aj muž jeden oděný v roucho lněné a bedra jeho přepásaná byla zlatem ryzím z Ufas.
Opak jeho jako Tarsis a obličej jeho na pohledění jako blesk a oči jeho podobné pochodním hořícím a ramena jeho i nohy jeho na pohledění jako měď vypolerovaná a zvuk slov jeho podobný zvuku množství. Viděl jsem pak já Daniel sám vidění to, ale muži ti, kteří se mnou byli, neviděli toho vidění, než hrůza veliká připadla na ně, až i utekli, aby se skryli. Pročež já zůstal jsem sám a viděl jsem vidění to veliké, ale nezůstalo i ve mně síly a krása má změnila se a porušila na mě, aniž jsem mohl zadržeti síly. Tedy slyšel jsem zvuk slov jeho a uslyšel zvuk slov jeho, usnul jsem tvrdě na tváři své na zemi. V tom aj ruka dotkla se mne a pozdvihla mne na kolena má a na dlaně rukou mých. I řekl mi, Danieli, muži velmi milý, pozoruj slov, kteráž já mluvit budu tobě a stůj na místě svém, nebo nyní poslán jsem k tobě. A když promluvil ke mně slovo to, stál jsem, třesa se. Pročež řekl mi, nebojš se, Danieli, nebo od prvního dne, jakži si přiložil srdce své, abys rozuměl a trápil se před Bohem svým, vyslyšána jsou slova tvá a já přišel jsem příčinou slov tvých. Ale kníže království perského postavovalo se proti mně za 1 dnů, až aj, Michal, jeden přední z knížat, přišel mi na pomoc, protože jsem já zůstával tam při králích perských. Již pak přišel jsem, ať bych oznámil, co potkati má lid tvůj v potomních dnech, nebo ještě vidění bude o těch dnech. A když mluvil ke mně ta slova, sklopiv tvář svou k zemi, o ně měl jsem. A i jako podobnost člověka dotkla se rtů mých a otevřev ústa svá, mluvil jsem a řekl tomu, který stál naproti mně, pane můj, příčinou toho vidění obrátily se bolesti mé na mne a aniž jsem síly zadržeti mohl. Jakž tedy bude moci služebník pána mého takovým mluvity se pánem mým takovým, poněvadž ve mně od toho času, ve mně, pravým, nezůstalo síly, ani chnutí nepozůstalo ve mně? Pročež opět dotkl se mne na pohledění jako člověk a posilnil mne. A řekl, neboj se, muži velmi milý, pokoj tobě, posilň se, pravým. Když pak on mluvil se mnou posilněny sa, řekl jsem, nechť mluví pán můj, neboj si mne posilnil. I řekl, víš-liž, proč jsem přišel k tobě? Nebo již navrátím se, abych bojoval s knížetem perským. A já odcházím a aj kníže řecké přitáhne. Ale oznámím ti to, což jest zapsáno v psání pravdomluvném, nebo ani jednoho není, již to by sobě zmužile počínal se mnou v těch věcech, kromě Michala knížete vašeho. A tak já léta prvního Dariaméckého postavil jsem se, abych ho zmocňoval a posiloval. Již pak oznámím pravdu a ještě 3 králové královati budou v perské zemi, potom 4. zbohatne bohatstvím velikým nade všecky a když se zmocní v bohatství svém, vzbudí všecky proti království řeckému. I povstane král mocný, kterýž bude míti panství široké a bude činiti podlé vůle své. Když se pak zmocní, potříno bude království jeho a rozděleno bude na 4 strany světa, však ne mezi potomky jeho, aniž bude panství jeho takové, jakéž bylo, nebo vykořeněno bude království jeho a jiným mimo ně se dostane. Pročež posilní se král polední, ano i jedno z knížat jeho, a mocnější bude nad něho, a panovati bude, panství široké bude panství jeho. Po některých pak letech spřízní se, nebo dcera krále poledního dostane se za krále půlnočního, aby učinila příměří. Ale neobdrží síly ramene, aniž on ostojí s ramenem svým, ale vydána bude ona i ti, kteříž ji přivedou, i syn její, i ten, kterýž ji posilňoval v ty časy. Potom povstane z výstřelku kořenů jejich na místo jeho, kterýž přitáhne s vojskem svým a udeří na pevnost krále půlnočního a přičiní se, aby se jich zmocnil. Tato i bohy jejich s knížaty jejich, s nádobami drahými jejich, stříbrem a zlatem v zajetí zavede do Egypta a bude bezpečen za mnoho let před králem půlnočním. A tak přijde do království král polední a navrátí se do země své. Ale synové onoho válčiti budou a seberou množství vojsk velikých. A nenadále přijdá jako povodeň procházeti bude a navracuje se, válkou dotírati bude až k jeho pevnostem. Pročež rozdrážděný se král polední vytáhne a bojovati bude s ním, s králem půlnočním a zšikuje množství veliké, i bude vydáno množství to v ruku jeho. I pozdvihne se množství to a povýší se srdce jeho, a ačkoliv porazí na tisíce, avšak se nezmocní. Potom navrátě se král půlnoční zšikuje množství větší než prvé a po dokonání času některých let nenadále přijde s vojskem velikým a s dostatkem hojným. V těch časích mnozí se postaví proti králi polednímu, ale synové nešlechetní z lidu tvého zhubeni budou a pro stvrzení vidění tohoto padnou. Nebo přitáhne král půlnoční a vzdělá je náspět, dobude měst hrazených, takže ramena poledního neostojí, ani lid vybraný jeho, aniž budou míti síly k odpírání. A přitáhna proti němu bude činiti podle vůle své, a nebude žádného, jež to by se postavil proti němu.
Staví se také v zemi Čudské, kterouž docela skazí rukou svou. Potom obrátí tvář svou, aby přitáhla s mocí všeho království svého a ukazuje se, jako by vše upřímně jednal, dovede něčeho. Nebo dá jemu krásnou panu, aby ho zahubil skrze ni, ale ona nedostojí, aniž bude držeti s ním. Zatím obrátí tvář svou k ostrovům a dobude mnohých, ale vůdce přítrž učiní pohanění jeho, anobrž to hanění jeho na něj obrátí. Pročež obrátí tvář svou pevnostem země své, ale klesne a padne i zahyne. I povstane na místo jeho v slávě královské ten, kterýž rozešle výběrčí, ale ten po nemnohých dnech potřím bude, a to ne v hněvě ani v boji. Na místě tohoto postaví se nevzácný, ačkoliv nevloží na něj ozdoby královské, avšak přijde pokojně, ujme království skrze úlisnost. A rameny jako povodní zachvácení budou před obličejem jeho mnozí a potříni budou jako i ten vůdce, kterýž s ním smlouvu učinil. Nebo v tovarištví s ním vejda prokáže nad ním lest a přijeda, zmocní se království s malým počtem lidu. Bezpečně také i do nejúrodnějších míst té krajiny vpadne a činiti bude to, čehož nečinili otcové jeho, ani otcové otců jeho, loupež a kořisti a zboží jim rozdělí, ano i proti pevnostem chytrosti své vymýšleti bude, a to do času. Potom vzbudí sílu svou a srdce své proti králi Polednímu s vojskem velikým, s nímž král Polední vojensky se potýkati bude, s vojskem velikým a velmi silným, ale neostojí, protože vymyslí proti němu chytrost. Nebo kteří šídají pokrm potrou jej, když vojsko onoho se rozvodní, i padnou, zbytí soudce mnozí. Tédáž obou těch králů srdce bude činiti zlé a za jedním a tím stolem lež mluvity budou, ale nepodaří se, protože cíl uložený na jiný ještě čas odložen. A protož navrátí se do země své s božím velikým a srdce jeho bude proti smlouvě svaté. Což učině, navrátí se do země své. V uložený čas navrátě se potáhne na poledne, ale to nebude podobné prvnímu ani poslednímu. Nebo přijdou proti němu lodí citejské, pročež bude jí to boleti, takže opět zlobiti se bude proti smlouvě svaté. Což učině, navrátí se a srozumění míti bude s těmi, kteříž opustili smlouvu svatou. A vojska veliká podle něho státi budou a poškvrní svatyně a pevnosti, odejmou také oběd ustavičnou a postaví ohavnost spuštění. Tak aby ty, kteříž se bezbožně proti smlouvě chovati budou, v pokrytství posiloval úlisnostmi, lid pak, kterýž zná Boha svého, aby jímali. Což i učiní. Pročež vyučující lid, vyučující mnohé, padati budou od meče a ohně, zajetí a loupeže za mnohé dny. A když padati budou, malou pomoc míti budou, nebo připojí se k něm mnozí pochlebně. Z těch pak, kteří jiné vyučují, padati budou, aby probováni a čištěni a bíleni byli až do času jistého, neboť to ještě potrvá až do času uloženého. Král zajisté ten bude činiti podle vůle své a pozdvihne se a zvelebí nad každého boha, i proti bohu nade všemi bohy nejsilnějšímu mluvity bude divné věci a šťastně se mu povede až do vykonání prchlivosti, až by se to, což uloženo jest, vykonalo. Ni k bohům otců svých se nenakloní ani k milování žen, aniž k komu z bohů se nakloní, protože se nade všecko velebiti bude. A na místě boha nejsilnějšího ctíti bude boha, kteréhož neznali otcové jeho, ctíti bude zlatem a stříbrem a kamením drahým a klénoty. A tak dovede toho, že pevnosti nejsilnějšího budou boha cizího, a kteréž se mu viděti bude, poctí slávou a způsobí, aby panovali nad mnohými a zemi rozdělí místo mzdy. Při dokonání pak toho času trkati se s ním bude král Polední, ale král Půlnoční oboří se na něj s vozy a s jezdci a lodími mnohými a přitáhne do zemí, jako povodeň projde. Potom přitáhne do země Čudské a mnohé země padnou. I to pak ujdou ruky jeho idumejští a moábští a prvotiny synů Amon. A když ruku svou stáhne na země, ani země egyptská nebude moci jeho zniknouti. Nebo opanuje poklady zlata a stříbra a všecky klénoty egyptské, lubimští také a mouření nové za ním půjdou. V tom noviny od východu a od půlnoci přestraší jej, pročež vytáhne s prchlivostí velikou, aby hubil a mordoval mnohé. Je rozbije stany paláce svého mezi mořemi, nahoře okrasy svatosti, a když přijde k skonání svému, nebude míti žádného spomocníka. Toho času postaví se Michal, kníže veliké, kterýž zastává synu lidu tvého, a bude čas soužení, jakéhož nebylo, jakž jest národ, až do toho času. Toho, pravím, času vysvobozen bude lid tvůj, do školy nalezen bude zapsaný v knize. Toť mnozí z těch, kteří spí v prachu země, procítí, jedni k životu věčnému, druzí pak ku pohanění a ku potupě věčné. Ale ti, kteří jiné vyučují, estkvíti se budou jako blesk oblohy, a kteříž k spravedlnosti přivozují mnohé, jako hvězdy na věčné věky. Ty pak, Danieli, zavři slova tato a zapečeť knihu tuto až do času jistého.
Mnozí tě budou plně zpytovati a rozmnoženo bude umění. Zatím viděl jsem já Daniel a aj jiní dva stáli, jeden z této strany břehu řeky a druhý z druhé strany břehu též řeky. A řekl muži tomu oblečenému v roucholněné, kterýž stál nad vodou té řeky, když bude konec těm divným věcem? I slyšel jsem muže toho oblečeného v roucholněné, kterýž stál nad vodou té řeky, a zdvihl pravici svou i levici svou k nebi a přisáhl skrze živého na věky, že po uloženém času a uložených časích i půl času a když docela rozptýlí násilí lidu svatého, dokonají se všechny tyto věci. A když jsem já slyše nerozuměl, řekl jsem, pane můj, jaký konec bude těch věcí? Tedy řekl, odejdi, Danieli, nebo zavřínaj jsou a zapečetě na slovata až do času jistého. Přečišťováni a bíleni a prubováni budou mnozí, bezbožní zajisté bezbožnost páchati budou, aniž co porozumějí kteří z nich, ale moudří porozumějí. Od toho pak času, v němž odjata bude oběd ustavičná a postavena ohavnost hubící, bude dnů 1290. Blahoslavený, kdož dočeká a přijde ke dnům 1335. Ty pak odejdi k místu svému a odpočívati budeš a zůstaneš v losu svém na skonání dnů.